Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa ze hry Resident Evil 7. Máme tady naše další pokračování a tentokrát se vydáme, nejsem si jistý, jestli za naším posledním, v podstatě bossem, každopádně vydáme se za tím nejmladším z nich, bude to ten jejich v podstatě syn, který mu tam hnedka na začátku uřízli ruku. Každopádně on, kde se nachází, tak se nachází v podstatě tam, kde jsme už jednou byli, tam, kde jsme porazili jeho tačku. A tam bychom měli také najít ten Snake Key, který se nachází v podstatě v trupu jednoho z těch jejich v té mrtvole, mělo by to být od toho policisty, pokud se nepletu. Každopádně v podstatě Old House máme tím pádem prohraný a teď se tady vydáme zpátky a budeme doufat, že se nebudeme moc bát, protože teďka před chvilkou se natáčel NHL-kou, kterého jsem se nebál a tím pádem doufám, že ani teďka se nebudu bát. Každopádně, jak to tady vypadá, já se musím tak nějak jakoby zorientovat. Máme 8 mincí, což je napad, protože já chci 9 mincí. Abychom tady otevřeli tady tuhle pistol, každopádně 9 mincí prostě nemáme, takže tady musíme ještě počkat na 9. minci. Jinak koukal jsem se na statistiky a tady dokonce ty mince tady máte někde napsaný. 10 z 18 jsme našli, to znamená naše 8 mincí tady někde můžeme najít. Kdybychom si dříve nechali, tak už bychom to měli dávno. Každopádně, co jsem taky chtěl tady najít, tak je, že jsme 11krát už to restartli, to znamená 11krát jsme umřeli, což není ještě tak hrozný, mohlo by to být podle mě daleko horší. A vy jste mi ještě říkali, v komentářích jste mi někdo z vás psali, že bych tady někde měl najít u nějakého plechu, hnedka za těma dveřma, bych tady měl najít prej... Bych tady měl prej najít nějaký ten repair kit, ale abych řekl pravdu, tak nevím, kde tady mám najít nějaký repair kit, nebo co, že bych si tím prej mohl upravit tu dvojhlavňovou brokovnici, že by to pro mě bylo prej lepší, nebo co, tož taky teda samozřejmě nevím, ale možný to je. A tada! 9. coin, jdeme na to lidi, jdeme si postavit novou zbraň a tady máme dokonce tohle, ok. Tak čemu? Už se zase nepamatuju. Modrá je k čemu, modrá je k čemu, modrá je k čemu, modrá je k čemu. Aha, modrou nemůžeme ani využít, ok, tak jsme dostali modrou, kterou nevím jak využít. Co to bylo teda, přesně? Ok, tak jo, takže to asi nejdeme později. Každopádně máme 9. minci lidi, to znamená, já si otevřu ty pistol a budu doufat, že budu moc využít tady ty náboje, co mám. Prej teda těch 10 zůstane tady v téhle zbrani, což je teda velká škoda, ale hold se nedá nic dělat. Tohle tam hodíme. Tohle tam taky hodíme asi. Ale jo, hodíme to tam. Vezmeme si mince. Všechny. Mám jich 9, super. Tak. Tak co ta pistol? Co ta pistol? Ježíš, to takhle budeme muset postupně tam házet, jo? Jej, dávaj, tak jsme si měli nechat na nějaký, ty, já nevím, postupní házení. Já si myslím, že to tam prostě hodím všechno najednou. No, už se jaj střílím kvůli tomu, paráda. To je super, úplně vidím, jak to bude mít jiný náboje, jo. Toho se trošku bojím teda, neříkám, že ne. Každopádně ještě jedna, pojďme na to, poslední mince. Tada, pistole naše. Pistole naše. Jo, a má to jiný náboje, bohužel. Má to jiný náboje, má to je to Magnum, to znamená, je to silná zbraň jak nikdy. Kope to, jak nevím co. Ale nemáme do ní náboje, nemáme do ní náboje. A myslím, že tady zatím žádný kombinace. Tohle podle mě jenom, to jsou jenom ty vylepšení náboje. 44, no, prostě velký náboje, 44, to je špatný. To je špatný. No já to tady asi nechám ten Magnum, no, teďka. Co si budem, no. Jakoby asi teďka jako dvě pozice jenom na tej tuhle zbranici nechávat, to je asi zbytečný. Nebo ne zbytečný, ale to moc. To znamená, necháme to takhle. A musíme jít tady s tím, co máme, bohužel. Co je? Jo, dobře, jsem mačkal Ečko místo toho, co jsem měl mačkat. Tak. Create a serum, get a serum against from Lucas. OK, takže Lucas má to tutu a my musíme teda dolů. Jakože ne, že by se mě úplně chtělo, protože se předpokládám, že tam zase budou nějaký zlosini. Ale jak se říká, nedá se svítit. Nedá se svítit. My tam hold musíme. Jakoby bylo by super. Proč je to otevřený? Taková tma tady byla i předtím.
No, jak jsem tady už běhal, víte, co úplně v pohodě. Já se bojím, že tady zase někdo bude, lidi, co myslíte? Já mám tomu tak 90%, já se opřu takhle do židle, jo? Abych jako to skoro nevnímal tu hru. Jsem jako divák, nejsem jako hráč. Furt nic, jo. Je škoda. Jsem se to možná mohl uložit tam nahoře, že jo. Teď budu zbytečně chodit daleko, když umřu. Ale já neumřu. Není proč bych umíral. Tady už jsou všichni mrtví. Bábi jedna hloupá! Ty jsi nemohla... Ty vole... Tě fakt nemám rád, bábi. Proč tady sedíš? Ona mě skočí nebo něco. Nemáš tady nějaký kopec, že bych tě pustil z kopce? Jako já jsem si zase prostě lekl té báby. Tady tahle mrtvola. Po policajta, tak tam prý bude ten klíč. Tam prý bude klíč. Co to bylo za zvuky? Pěkně. Au! Potvoráku. Hej, kde má... Aha, tak jsem to. Super, tak jo. Kde má hlavu tady tenhle blbec? Paráda, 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 paráda. To jsem potřeboval. To se váží. A dobrý, tak jsem si to uložil tady, nevím jak to. Nic, využijeme tu brokovnici, ne? Jeden náboj, jo? One shot, one kill. Hej, ty jsi... Já jsem si tě lekl, prostě, jak to dělá? Ona prostě nic nedělá a já si s tím nějak bojím. Ona, to bude ten hlavní boss. Teď mi to došlo, to bude ten hlavní boss. Všichni jsou jeho, její loutky a ona je ta hlavní. A ona umí chodit určitě, ona jenom víš vždycky na mě bude dlouho čekat. Aha. Hej, a zase mě trefil. Aha, to mi skákat přesto, jo. Už bez hlavy. Nic, dám se lékárnu. Jako jak to přeskočil? Jako přes tu zeď, viděli jste to? Proof, počkej, co tam je napsaný, proof. Prove you're a real man, stick your hand down his pigs or... jsem si myslel. Oh, fuj, jak se ještě hýbe. Já se na to nebudu koukat. Ty vogu, já jsem tam po loket úplně. Sneaky. Dobrý, tak máme sneaky, jak jsme potřebovali. Jo, to tam na začátku. To je tam na tom, tady venku, že jo? To je tady venku, tady tohle. Tam jsou ty dvě karty. Ale ne, co tady chcete? Vás na party nikdo nepozval, podle mě. Nejhorší, že jeden za mnou, podle mě. Proč mě přijde, že mu to nic nedělá? O kurňa, já nemám další náboje.
To je paráda. Já nemám čím zabít lidi. On se i vylíhne další, že jo? Jste mi říkali, že když je nechám, jako, když je nezabiju, tak oni přijdou znova a budou silnější. Jako tady to znám, tady jsem byl, tady je to jako ta zkratka, že jo, nahoru, ale... Se ví, jak chodím s tou pistolou, která je prázdná. A no, a prostě... Já to musím asi proběhnout. Běžíme. Jsem mohl jít jinudy, a když jsem tam šel doleva, tak bych tam byl rychlejc. Ne! Takový kousek, uni! Tak ne, ne. Já nevím, jak to udělat, já nemám náboje prostě. To je špatný. Jak to udělat, abych jim utekl. Při mi neříkej, že bych tady teďka vykopl ty krabice, takže nemůžu utéct, že jo. No oni tam jsou, no. Já nezabiju na 17 nábojů všechny. To je špatný. A já prostě nemám čím je potom zabít. Já nemám jak to vymyslet. Stup. Ani neustoupí, to je na tom nejhorší. No to prostě nebudu rozdělávat tam. No prostě tady jsem stál, že jo, prostě what the fuck. To se tady taky bojím teda. Bábi už je zase pryč. Jako vždy. Mám 11 nábojů na tamto jednoho blbce. Snad jednoho teda. Dám si lékárnu. Nedám, já nemám ani lékárnu. Dobrý. Ale on je a tenhle je strašně rychlej, nevím proč. Dobrý. Byl rychlej, ale slabý. Never back down, please. Tak si to tady uložíme. No. OK. Já prostě nenajdu další náboje, to je na tom to nejhorší. Jako, co mám tady nějaký náboje? Mám tady broken handgun s tím nábojem. Mám tady... Tady ten magnum. S tím nábojem. Špatné. Ani nemám z čeho si udělat má náboje, nic prostě. Jsem docela dohrál. Když on tady někde ještě další místnost s tím stinkiem, že jo. Tady tu jednu jsem neotevřel, ale to mi nevadí. Jo, master bedroom a kids bedroom. Nahoře jsou dvě. No, budem doufat. Jo, a tam budu vlastně, já tam musím jít. Teďka došlu dělat. A jako co? No a už zase nemám náboje.
Takže jako to, jako teď si vezmu Magnum. A grenade launcher jenom tady na ty dva, jo, nebo? Je špatný, já je budu mlátit tady tou rukou, ne, nebo já nevím. To je sranda, jak se tady tím netrefím, že jo. Hej, ale to je blbý tady tohle docela pro mě teďka. Ok, co mi to trošku seklo. Jdem dál. Hrajem, ale jíbeme se, když nechce. Můžu hrát, nebo ne? Aha, já jsem jde úplně ve Windowsech. Super. Sej se mi to seklo. Dobrý. Jo, oni zase teďka zmizeli. Na chvilku. No, jsou tam dva, že jo. Master bedroom je tady a potom někde ten kids room. Oni jdou zprava, já půjdu zleva. Teda, oni jdou zleva, já půjdu zprava. Dobrý. A zavři to! Ty vole. Zas ty? Babo, jago. Ti zastřelím. Poslední náboj, ale ty taky zastřelím. Aha, tady pod posteli nějaký průchod. The same time as all other clocks. Náboje, dva. Jack joins the army. No vidíte to, Jack byl z armády. A já už ho popravil. Pick, OK. Jo, tam hlava tam. To mě rozšíří inventář. Protože já teďka inventář ani tolik nepotřebuji. Treasure photo. Jo, tak to vůbec nevím. Já jsem vlastně nenašel ani to poslední s tím záchodem. Teďka došlo. Aha, mě možná ten rocket launcher ani nejel zatím. Main house. A jo, to vím kde. To vím kde, to je u toho jelena, to znám. Tam byl ten treasure. To vím kde. Prostě vím kde. To mi prostě neříkejte, že prostě zase tady nenajdu vůbec nic už. Rybník. No a pro tu zbraň si třeba zajdem, že jo, ale já teďka potřebuji zjistit ty hodiny. Kurník. E-maily. Vidíte někde hodiny? Nemáš na sobě hodinky? To bude úplně v jiných místnostech určitě. Mám dva náboje, oni jsou dva, já si musím... Ah, tady. Půl desáté. Ah, ještě skřín tady. Handgun, no jo, to je paráda. To je paráda. Tak, půl desáté, jo. To znamená... Že to budu otáčet dlouho jak nikdy. Počkej, je půl desáté nebo takhle? Půl desáté, že jo?
To fakt, tak já nevím. Ne, půl jedenáct, ne. To nechápu ty ručičky. Jo, tohle je vteřinovka, aha, takže čtvrt na jedenáct, jo. Čtvrt na jedenáct. No, dobrý. Cink, cink. Kam to vedem? Ne! Jsem ještě neprodal tu druhou místnost. S tím sneakym. Tam taky bude něco dobrý určitě. Hej, neříkej mi, že jdem zase dolů. Říkám never back down, že jo? A už jsem zase dole. Ty foko. Kde to kur... No tak to je krása. Oh my god. My god. Moderní umění, kamaráde, no. Kart, no tak máme... Červenou kartu. Dobrý, mám dokonce 10 lepších nábojů. A já vím, kde jsem. Tady, no jasně, že jo, já jsem tady v tom workshopu. Pro boha. Never back down. Kapa. Hlavně já bych potřeboval léky. Mám prostě herby a nemám léky. Ale ne. On je za mnou hlavně, nevětši. On už jedem ještě za mnou v tu chvíli. Já jsem ho slyšel už právě přicházet, tak jsem doufal, že tady toho dám taky na jednu náboj a budu moc utéct. Ale protože jsem špatný, jak jsem to nedal. OK, no, tak znova. Tak jo, tak jsem špatný, lelku, tak jsi špatný, tak si zatleskej. Hop, hop. Já už nic nejde. Nope. Magnum nic nemám. Jo, furt to mám ten náboj vlastně, já jsem ještě nepoužil, dobře já. No, tady už nic není. Jsi nějaký divný tady ta skříň. Taková tady prostě jenom daná. Okej. Okay. Tak jo, zkusíme to udělat znova a lépe. Ještě tady vezmu ty lepší náboje. Prostě neumřu. Ha. Dobrý. Okay. OK. Tak, teď teda kids room, jo. Já zkusím ten Magnum, nebo ne, nezkusím, ten Magnum bude úplně jako ultimátní zbraň na toho bose. Počkejte, já se musím... Jsem tady té místnosti, víte? Tady u toho, jak říkali, že to je ta zbraň. Tady záchod. Škoda, že jsem se nemohl k sobě, ten plán velký. Jsem si vyhrál treasure photo, tady malinký. Hej, something nice here, tady to... To nevím, kde je teda, abych řekl pravdu. To mi nic neříká. Možná zase dole někde. Ale tady tohle to s tím jele nemá ze vším. A mi přišlo, že to ukazoval někam semka, ale nevím kam. Jo, to bylo do tahle místnosti, tady ten rocket launcher vlastně. On tady byl, já jsem blbec. Já už ho mám. Vlastně, přece. Už máme.
Škoda, že si nepamatuju, jak vypadal ten treasure photo s tím záchodem, ale já si myslím, že třeba ten záchod v tom prvním patře. Tak uvidíme. Teď máme 10 dobrých návodů. Tady jsou ubytí dva. Můžu je zkusit zase přeto. Tak, je tam. Jsem červený úplně, to se bojím trošku. Dobrý den, pánové. Jak si máme? Jako chvilku tady děda není a koukejte, jak to tady prolezlo. Jinak můžeme ten lockpick ještě tady využít, tady na konci. Kokodíl! Zapřeme se tady s kokodílem, on nás ochrání. Shotgun, super, super. It's broken. They took me to the hospital in town, they took a photo of my head with a weird machine. They mommy bought me a piece from the toy story. Stupid Oliver keeps teasing me, your crazy head. I lied to Oliver, I told him to come over to my visit. Baseballka. Poháry. Robotics Champion. Engineering, takže tady máme proti sobě. Ale to vlastně odpovídá, on to má na ty karty, že jo, zrovna. Ten kokodýl bude robotický a budu se leknu. Kokodýl. A, další lopik. Super, už máme dva. Oh, super. Aha, on ho tam zabil. Ale broken. A co je mrtvé, nemusí zůstat mrtvé, známe to. Happy birthday. To se taky můžeme předat tady nahoře. Případně. Červená. Co mi dá červená? Jo, přehodnou lekárnu. Hnedka použiju, protože jsem červený jak nikdy. Hop, takhle. To mě uznejte, ne? Judgment. Modrá karta, to jsme chtěli. Judgment jsme potřebovali. Painting name judgment depicts woman kneeling from... Oh. A co by to je tady tyhle věci? Model shotgun. Ono to k něčemu určitě bude, jenom nevím k čemu. Počkej, co? Installation a shadow active doorway in the main hall. Installation a shadow activate doorway in main hall. Shadow activate, ale to už jsme udělali, ne? To je tam toto, podle mě.
Já si tady nechám zatím tu sekeru, tam ten brokovice je na dva. A. Ne. To musím asi rozstřelit jako pistolí. Jo, tím magnumem, že bych to dal, co? Ne? My docela i lutíme, ne že ne? Něco v main hall s tou sekirkou a tou. My se každopádně teďka vydáme ještě to, tady do toho recreation room. Ať si pustíme happy birthday. To mě zajímá. Protože že nebudeme jenom pouštět, budeme se hrát. Což mě to už se tolik nelíbí. Happy birthday, experiment can trick me to solve puzzles, okay. You, my friend. You are one lucky son of a bitch. You know, I actually envy you. What? You don't believe me? This joy? Well, you can't fake this. It has taken me weeks to finish this. And it is finally ready. And it's all for you. Oh, come on now. Don't be like that. It's gonna be fun. Just you wait. Já budu něco muset. Aha, já budu muset něco to vyřešit. Super. Mám radost. Nemůžu nechat zabít, abych hrál dál. Bylo hustý, kdyby ta svíčka hořela. Jakože kdyby se pomalinku to a game over, víš co, rastě dostal. Prostě, to je název teda. Aha, takže musíme to zapálit. Fuck you! Fuck you. Taky tady. Dobře, vidinky. Tím to musím utáhnout, aby to tady neteklo, že? A když tam projdu, tak to vždycky uhasím. Kurník. To jsou mi zase puzzly. Ale. Tak. Tady to přeříznem ohněm. To je jasný. Tam nemůžeme tím. Tam prostě. Když půjdeme dovnitř. Piu, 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 piu. Když půjdeme tam dovnitř, tak je to pro nás špatný. Piu, piu, piu. Happy. It would be difficult to open with a password. Balloon. Ow. Dobře, no. What? Ty vole, opravdu jo, jsem se do sebe takhle píchl. Good pen. No tady projdu a už.
Fuj. Ah, fucking disgusting. Fuj. Dirty teleskop. OK, no. Paráda. Okay. No, tam potřebuji něco dát. Mu tam chtěl dát operovat, to nešlo. Ne? A jo, on potřebuje ještě prst, abych mu mohl dát operovat. To tam tady napíše, ale pro ně potřebuji ještě ten prst. Chápu, chápu. Kde pak najdem prst? Nic takového jsem tady ještě nenašel, nebo neviděl. Počkejte, možná. Jsem přemýšlel, jestli náhodou v tom není jako nějakým způsobem to zakomponovaný. No ale tím to potom dotáhneme, ale... Já potřebuji ten prst a ten prst podle mě bude v tom malém boxu. Ty vogo. Nějak na to nemůžu přijít. Jíro. To je přes ty dveře, že jo, ale tam se teďka v tuhle chvíli ještě nedostaneme. Můžeme zkusit nahrát ještě na tom plamenu něco jiného, jako, ale chybuju. Kurník. To bych se podíval, abych na to nepřišel. Lidi, dneska to bude zase dlouhý díl, tyjo, tak se připravte. Ale už to vidíte, že jo? Vy už vidíte, kolik má tohle video. Jenom já se tady ještě trápím. Myslím, že s tím teleskopem něco musíme vymyslet, ale já nevím co. Prostě špinavý jak nikdy. Ale já jsem chtěl se use. Třeba do toho ohně, když se podíváme. To špinavý jak nikdy, tak se to umíne, nebo otři něčím, nebo já nevím. To je prostě.
koukám, jestli tady jsem něco nenechal v tom rohu. Předpokládám, že... A to bych potřeboval taky do toho psa, jak bylo v tom videu, jak to kouše ty balonky, úplně krásně. Jak ten se to je rekord, jak drží. To mi neříkej. Tak to je trapný. To je prostě... To je nějaký divný. To mě fakt čtve, jako, že to nejde. Jako prostě proč natáhne ruku, že jo? Proč to tady prostě ne, ty balonky nezničí? No nevím lidi. Máme to hero. Ty já fakt nevím lidi. Nic tam nemůžu dát, bohužel. To prostě bude, tyjo, někdo co tam v té místnosti. To je moc kombinací tady tohle. Prostě na co mám ten teleskop, to mi řekněte. Hard to see through. No to je jasný, že špatně vidíš, když je to zapatlaný. Přesto prostě nic... Aha, počkejte. Tak už přesto vidíme. Ale teď co jsme měli vidět, jo? Čus.
A. Tohle, nevím co je, tady tohle, prostě já to s tím ptáčkem. Miminko, nějaká ta paní pověšená, OK. Dobrý. Strudel, OK. No, to si dám místo prstu. Já to spálím prvně a třeba si dám místo prstu. No, jasně, dám mi finger, no. Dobrý, už jedem lidi, už jedem. Tak pojď. Ten mi teďka napíše heslo. Loser je to heslo, no. Tam je to happy, což znamená na stejný počet písmen. Nic mi nevrátíš, jo? Tak to jsi hajzl. Tak. Je to loser. Kde se? Jsem musel projet aspoň jednou. Super. Teď se vrátíme. Utáhneme kohoutek. Najednou jak to jde rychle, co? Jedna taková hloupost, jo. Ještě se na to přišel, tady musím dát prostě ten. Tady to očistit. Tak. Tady teďka zapálíme. Zapálíme ostatní happy birthday a je to. A je to. Tada. A on stejně jako, on má nějakou GoPro kameru nebo? Já se nepomůžu tě. Ty chudák. Happy birthday. Ty jsi takový psycho. OK. Tak skončí kamera, to je, teda skončí kazeta, to je jasný. No jsme zpátky ve hře. OK. A chcete, že tady tu bednu. Dobrý, 4 shotgun náboje jenom. Já mám kam, já se můžu zbavit té kazety, já už nepotřebuji. Aha, nemůžu. Hej, tak. Bych jenom potřeboval něco na chvilku položit. To je pěkně trapný. Jak tady žít foto. Co se na něj podíváme. Pamatujem si to, ok, nějaká hlava. Ten je určitě koukej, tady vezmu náboje. Dobiju to a už vlastně, jo ne, to je širý, ok, tak dobrý. Tak jenom se kouknu na ten záchod. Můžeš si možná, že tak je? Tyjo. Byl ten treasure tady někde? Ten záchod plně vypadá přesně jak on.
Nebo nevím, možná ne, nevím. A jedno. No, my se teďka vydáme ven. My se teďka můžeme vydat už ven, protože tady už to máme v podstatě všechno. A v main hallu máme mít ještě teda možnost nějakým způsobem použít tu dřevěnou sekirku a... Nemá teda nevím jak, kde. Je to rozbitá shotguna. Volá mi Zoe. Teda to nebude Zoe, že jo, to bude ten chlap. Hey buddy, remember, those two key cards will get you into the party. Don't be late now. Let me talk to Mia. No, no, no! You gotta show up first. You haven't forgotten where the party is. To party, have jo, zase party, nějaká brzdej party, jak ty byla teďka, tady jsme viděli. So come on, man, everybody's waiting for you. OK, OK. No, zajdeme se do toho našeho stanu. Nebo tady toho při toho. A příště půjdeme... Oh, fuck. Co mě čekal? No, OK. Už jsou i venku. To se mi nelíbí. To se mi vážně nelíbí. Já teďka asi si dobiju tak nějak ty zbraně svoje. I když já nevím třeba, jestli budu vůbec potřebovat ještě ten plamenomet. Ale asi jo, já se ho dobiju. Já těch 150 nebo kolik to je, 150. Těch tady nechám. Nechám tady kazetu. Nechám tady tu sekirku. Nechám tady další tyhle dvě. Nechám tady sneaky. Tady to takhle obtočíme. No, tak nějak všechno. A uložíme. Uložíme to. A příště necháme na později, protože si myslím, že dnešní díl už byl i tak docela dost dlouhej. Příště si půjdeme podívat na tu jeho super party, na kterou se teda moc netěším. O, dokonce jsme tady našli náboje do tady tohle magnumu. Super, 4 náboje, to se bude hodit. Určitě někdy. To tam máme teďka. Jo, místo toho máme. Ok, tak to je v pohodě. No, každopádně ode mě je to pro tuto chvíli tedy všechno. Doufám, že si dnešní díl užili stejně jako já. Uvidíme se teda příště u dalšího dílu, ve kterém se teda vydáme za tím Lukasem. Protože Lukas je tady další člověk, který asi bude muset zabít. Každopádně doufám, že se nám to podaří. Mějte se krásně lidi, uvidíme se zase příště. Dneska je, pokud se nepletu, s čtvrtek. Čtvrtek, takže sledujte i dneska můj další pravidelný stream na Twitchi od 18 hodin. Každopádně do té doby, než to bude, se mějte krásně a uvidíme se zase příště. Čau!